Dobrý den, přátelé! Dnes je 6. března tohoto podivného roku 2023. Ještě dřív, než se v dnešním monitoru dostaneme do zažitého schématu, dovolím si pronést své vlastní stanovisko k nedávné události. V pátek 3. března, jak nepochybně všichni víte, proběhlo druhé stání soudního procesu s účastníky pořadu Svobodného rádia o Katyně. Nebudu tady onen proces se nějak rozvádět a komentovat. Myslím, že daleko přesněji, než bych to udělal já, vám to řekne Vladimír, kterému po skončení tohoto monitoru předám rozhlasové vlny. To, že byl kolega Vladimír Kapal a jeho hosté Josef Skála a Juraj Václavík odsouzeni k osmi měsícům na pět let a samotné svobodné rádio bylo odsouzeno též, O tom se také nějak blíže šířit nemusím, ale co musím udělat, a považuji to za svou povinnost, je to, že veřejně říkám, že tento rozsudek považuji za zcela neakceptovatelný a z pohledu listiny základních práv a svobod nepřípustný. Prohlašuji, že celý tento proces je z mého pohledu procesem politickým, tudíž naprosto nepřijatelným. Důrazně odsuzují podobnou praxi a vyjadřují plnou podporu osobám kriminalizovaným z politických důvodů. Tím, co se stalo, se naplňují dřívější obavy z možného omezení ústavního práva na svobodu projevu a snahy umlčet a zastrašit politické odpůrce, před kterými v minulosti jsme my a nejen my varovali. Zvláště, když podle ústavy máme zajištěnou svobodu projevu. Pravda, v ústavě se nepíše, že i po projevu. Je více než zřejmé, i ve světle před časem vypnutých webů, že je zde z míst současných vládců zaváděna cenzura, což svědčí o tom, že sami nevěří tomu, co dělají, a jsou si vědomi toho, že o svých krocích a opatřeních nedovedou občany přesvědčit a proto je musí umlčet. Každý režim, který se překlápěl do toho totalitního, měl plná ústa demokracie, samozřejmě s různými přívlastky, čímž odůvodňoval počátky používání cenzury a kriminalizace těch s odlišným názorem. Střela zřetelně se vracíme do dob před listopadem 89, což je pro mě a nejen pro mě zjištění věru tragické. Kdyby mi tohle někdo říkal na přelomu 89. a 90. roku minulého století, tak bych jej považoval za blázna. To, co se chystá dál, tím myslím drastickou cenzuru, která na nás na všechny má dopadnout někdy v polovině tohoto roku, nemůže nikoho nechat v klidu. Pokud se občané této země zatáhnou do ulity a neprojeví proti těmto praktikám nastupující zvůle odpor, Dožijí se podobných věcí jako ti, co zažili protektorát a 50. léta. Ovšem doslova mě děsí, že jsou zde lidé, kteří tomuto vývoji tleskají a vítají jej, což ostatně dali najevo v posledních parlamentních volbách a nakonec i v těch nedávných prezidentských. Je jen otázkou času, kdy se nepostačí i oni divit. Za sebe mohu prohlásit, že mlčet nebudu. A že spolu s kolegy ze Svobodného rádia budeme pokračovat dál. Řeknuli to lapidárně, hubu mi zavřou jedině násilím. Na závěr toho, co jsem řekl, budu citovat úryvek z textu, když přišli nacisté, připisovaný německému protestantskému teologovi Martinu Niemelrovi. Citát, který se na dnešní dobu výborně hodí. Dosadit si do něj může každý sám tu, kterou skupinu občanů, kteří jsou danému v tomto případě stávajícímu režimu nepohodlní. Takže, když přišli nacisté. Nejdřív přišli pro komunisty a já jsem se neozval, protože jsem nebyl komunista. Pak přišli pro židy a já jsem se neozval, protože jsem nebyl žid. Pak přišli pro odboráře a já jsem se neozval, protože jsem nebyl odborář. Pak přišli pro katolíky a já jsem se neozval, protože jsem byl protestant. Pak přišli pro mě a tehdy už nezbýval nikdo, kdo by se mohl ozvat. skončilo to, co jsem měl potřebu dnes říci jako první a předřadit to klasickému zažitému schématu monitorů a teď už se vraťme do zajetých kolejí. Dnes, v tento třístý den roku, má svátek Miroslav, což je mužské křestní jméno slovanského původu, což opět konstatuji s potěšením. Vykládá se jako proslavený mírem, slavící mír, nebo míru milovný. V původním významu jméno znamenalo ten, kdo oslavuje svět, zrozený k oslavě světa. Ve staročeštině má totiž slovo mír význam svět, respektive svět bez války. Jméno Miroslav je na osmém místě, co se týče oblíbenosti v naší republice, nepěj nosí 168 tisíc mužů. Ovšem, i dnes jsou další, kteří slaví své jmeniny. Těmi dalšími jsou Mirek, Mirko, Miromil a také Bedřich, Bedřiška a Fridolín. A na mezinárodní scéně je dnešní den Dnem Jódu. A teď se pojďme na chvíli podívat do historie. V roce 1402. Došlo ke druhé vzpouře proti Václavu IV., kterého jeho bratr Zikmund zajal a odvlekl do Víně. Roku 1628 vydal císař Ferdinand II. Štýrský restituční výnos. V roce 1645 došlo k bitvě u Jankova, jednomu z nejkrvavějších ozbrojených střetnutí 30. leté války. V roce 1923 Národní schromáždění schválilo zákon na ochranu republiky. V roce 1948 měla premiéru legendární divadelní hra Divotvorný hrnec v divadle ABC. Byla v režii Jiřího Voskovce. No a nakonec tu mám to, že 6. března 1990 z názvu České socialistické republiky jako součásti Československa bylo zákonem České národní rady vypuštěno slovo socialistický. Nyní je na řadě pranostika pro dnešní den, respektive pranostiky dvě. Svatá Felicita s nich spolí odmítá. A na slatého bedřicha slunko teplem zadýchá. Teď už je na řadě jen teplota naměřená v pražském klementínu, příslušná k datu 6. března. V roce 1834 došlo pravděpodobně k prudkému globálnímu oteplování, protože 6. března naměřili plus 16,5 stupně Celzia, zatímco o 830 let dříve v roce 1796 byla pravděpodobně doba ledová, neb teplota klesla na minus 15,7 stupně Celsia. A nyní už nadešel čas, kdy se můžeme vrhnout do mediálního prostoru. Jako první je připraven vzgliad RU. Rusko a USA se dohodly na vybudování náhrady OSN. Skupina G20, kterou tvoří 19 států a EU, přijala další unii, Africkou unii. Tato reforma ukazuje, že G20 se může stát základem nové světové architektury, kterou již nebudou tvořit státy, ale bloky. Před vznikem takového nového světa se varovalo již dlouho a velmocenský boj o Afriku jej zjevně přiblížil. Je obtížné si dokonce představit, že by se Rusko a USA nyní dokázali dohodnout na něčem konkrétním, kromě abstraktních konstrukcích pro všechno dobré. Moskva i Washington například tvrdí, že jsou pro na Ukrajině, ale mají příliš odlišné představy o jeho praktickém uskutečnění. A nyní, na setkání ministrů zahraničí zemí G20, tedy Ruska, Spojených států, Evropské unie a dalších sedmnácti velkých ekonomik, potvrdili svůj závazek bojovat proti změně klimatu, ale nedokázali se dohodnout ani na společném závěrečném prohlášení. Konkrétně se neschodli ve dvou bodech. S přímým a nepřímým odsouzením ruských akcí na Ukrajině, proti čemuž se postavilo nejen Rusko, ale také Čína. Ale všimněte si, nikoli Indie, hostitelská země samitu, která se poctivě snažila dosáhnout jednoty hostů v čemkoliv. Existuje však významná výjimka. G20 se dohodla na přijetí dalšího plnoprávného člena klubu Africké unie. Všichni, USA i Rusko, se vyslovili pro, i když z hlediska ruštiny bude mít život novinářů obtížnější, G21 versus Velká 21. Existuje více neslušných variant. Zdá se, že v době, kdy se pod heslem na černých životech záleží, bombardují města a celé státy jsou posedlé sabotážemi, to není nic nového. Něco takového se dalo očekávat, i když vůbec nejde o BLM nebo politickou korektnost. Jde o to, že Afrika už není stejná, i když to také není žádná novinka. Přesněji řečeno, Afrika je stále velmi rozmanitá a Afroafrická unie zahrnuje jen málo podrobností, včetně trpících a marných států. Kontinent, který dříve disponoval ložisky nerostných surovin a super nerostného bohatství, má však již nějakou dobu peníze, určitou střední třídu a zájem o rozvoj. Dobrým příkladem je dvojitá cesta Sergeje Lavrova po Černém kontinentu. Ve stejné době se na Velkou africkou cestu vydal prezident Francie, která měla dříve velký vliv na své bývalé kolonie. Rozdíl je v tom, že Lavrov připravuje druhý rusko-africký summit za účasti všech zemí kontinentu, Afričané považují Moskvu za důležitého partnera. A cesta Emmanuela Macrona se konala na pozadí rozpadu předchozích geopolitických konstrukcí. Francouzské armádě ukázali dveře v Burkině Faso, kde byla více než půl století, a totéž se chystá udělat v Nigeru. Kde má Paříž největší vojenskou základnu na kontinentu? Éra francouzské Afriky skončila, přiznává Macron a tváří se, jako by to pro něj byla dobrá zpráva, protože neformální poručnictví nad bývalými koloniemi nahradí nové vyvážené partnerství. Je zřejmé, že jde o pokus hrát dobrou hru, o způsob, jak si zachovat vliv pod novým praporem. A co je nejdůležitější, je to součást stejných procesů boje o africkou přízeň. Za vstupem Africké unie do G20 je však něco více. Může to být klíčový krok k vytvoření nového světového řádu, nebo spíše nové organizace, která bude na světový řád dohlížet. Tento úkol je nyní svěřen OSN a Radě bezpečnosti OSN, která byla vytvořena po druhé světové válce. OSN na tento úkol nestačí, to uznávají všichni, ale nic lepšího zatím nebylo vymyšleno, což také uznávají téměř všichni. Z části se Afrika stává důležitým trhem, slibným prostorem pro investice a zásobárnou nových příležitostí. V přerozdělování světa zuří bitva o Afriku. Zájem Ruska o zachování OSN vyplývá také z jeho práva veta v radě. Vznik minimálně jedné další organizace tohoto typu je však v budoucnu velmi pravděpodobný, protože ta současná neodráží skutečný poměr sil a její porodní trauma nelze vyléčit. To je spíše v oblasti futuristiky než reálného politického plánování, ale znatelná část expertů v Rusku i na západě se domnívá, že nový mezinárodní aeropak. Bude tvořen na principu bloků, když ne vojenských a politických, tak alespoň ekonomických, které jsou bez politiky rovněž nemožné. Přijetí Africké unie do G20 jako plnoprávného člena, ale jako bloku, je krokem tímto směrem. A není to první krok. Pouze devatená členů G20 jsou země a dvacátým je Evropská unie. Není těžké předvídat další kroky. Proč jsou v organizaci zastoupeni pouze Evropané a Afričané? Podobné bloky existují v jihovýchodní Ázii, ASEAN 10 zemí, u Arabů Liga Arabských států 22 zemí a v Latinské Americe jejich několik. Pro socialisty Bolívarovská aliance 10 zemí, pro hlubokou integraci Mercosur 4 země. Pro všechny obecně, celak, společenství latinskoamerických a karibských států. Na ruské straně můžeme uvažovat o Euroazijské hospodářské unii a šanghajské organizaci pro spolupráci. Tyto přesahy by neměly být trapné, stejně jako dříve nebylo trapné, že Německo, Itálie a Francie jsou zastoupeny v G20 jak osobně, tak jako členové EU. Jihoafrická republika je rovněž zastoupena v G20, tak v Africké unii, Indonésie zastoupena v G20 z jihovýchodní Asie a Saudská Arábie z Arabů. Znepokojivé je pouze to, že budování nového světa předchází destrukce toho starého. Ten proces právě probíhá a nikdo neví, jak může skončit. Vyvažování zájmů prostřednictvím zastoupení ekonomických bloků s individuálním členstvím nejbohatších a nejmocnějších států je pouze jedním z mnoha diskutovaných nápadů, možná špatným, možná výborným ve srovnáním s konečným výsledkem. A závěr byl učiněn a to s nadšenou podporou z nepřátelných mocností. A to v zásadě dokazuje, že je možné stavět na starých základech ne nutně na troskách zuživého boje o světový mír. Na žurnál Neo.org vyšel článek Fila Butlera a zvědavec jej přinesl v češtině. Nevěřte ničemu, ale uvědomte si, že se blíží nová doba temna. Ještě před deseti lety by bylo nemyslitelné, aby všechna významná média v západním světě byla označována za bulvární. Nože, neuvěřitelné je všude kolem nás a vtlouká nám to do mozku čiré lži jménem lidí horších než císař Kaligula. Stačí si vygooglovat Putina, Rusko nebo třeba Čínu a při troše snahy pochopíte, co mám na mysli. V mainstreamu, který průměrný Američan zná, je prezident Joe Biden jakousi postavou Dwighta Eisenhowera nebo Harryho Trumena. Muž, který nedokáže najít cestu z pódia nebo se pohybovat po trávníku Bílého domu, je jaksi vhodným šachovým soupeřem pro Vladimíra Putina. Poslední zádrhel se týká jeho návštěvy u Ukrajince Zelenského den předtím, než Putin promluvil o nové fázi ruské politiky. Titulek CNN zněl Bidenova návštěva Ukrajiny Putina vyvedla z míry a zanechala moskevské vojenské znalce v zuživosti. Jako američanovi, který sloužil své zemi v armádě i v jiných funkcích, je to odporné, chápete? Tato média a neokoni přesvědčují američany, že čínský meteorologický balón, který se vychýlil z kurzu, schromažďoval důležité informace o amerických jaderných raketových silech. A Joe Biden čekal, až balón přeletí celou zemi a teprve pak zahájil mnoha milionový útok stíhačkami F-22 k sestřelení špionážního balónu. O několik dní později američtí stíhací piloti se střelili UFO nad Aljaškou. Jedinou pozitivní zprávou poté byly internetové memy utahující si ze senilního prezidenta a naší hloupé politiky. A je toho víc, mnohem víc. Deník New York Times a další noviny se vyjadřují k Bidenem schválené sabotáži plynovodu Nord Stream – o níž informoval jeden z nejuznávanějších investigativních novinářů na světě, Seymour Hersh. Muž, který odhalil masakr v Milaji a jeho utajování během války ve Větnamu, klíčová fakta o Watergate, domácí špionáž CIA a mnoho dalšího, odhalil Bidenovu administrativu, která použila Navy Seals k odpálení podmořských náloží Jež zničili plynovod z Ruska do Německa. Odhalení novináře, oceněného pulicerovou cenou, měla vyvolat mediální šílenství, summit OSN a mimořádné zasedání NATO. Ale to si odpovědní lidé nemohou dovolit. Nejdůležitější příběh tohoto desetiletí se snaží zamést pod koberec. Důvod, proč tomu tak je, Vysvětluje něco, co nedávno řekl ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov. V mnoha případech vládnoucí elity v nepřátelských zemích nejednají ze své svobodné vůle, ale jen proto, že musí projevit solidaritu v rámci svého bloku. NATO a EU prosazují tvrdou disciplínu vůči svým členům z iniciativy agresivní menšiny. Článek, jak Amerika zlikvidovala plynovod Nord Stream, by měl být důvodem pro přípravu slyšení o Bidenově obžalobě. Němci by měli vykázat americký vojenský personál ze svých hranic. A Rusové by nejspíš měli jít a vyhlásit válku, pokud se to všechno ukáže jako pravda. Máme to z heršových zdrojů a výzkumů. Podle zdroje obeznámeného s operačním plánováním nastražili loni v červnu potápěči námořnictva pod záminkou vysoce medializovaného cvičení NATO známého jako Baltops-22 dálkově odpalované výbušniny, které o tři měsíce později zničily tři ze čtyř potrubí severního proudu. Plynovody, které zásobovaly Německo a velkou část Evropy levným plynem pro průmysl a živily miliony lidí, byly sabotovány, aniž by se američtí zákonodárci o tomto plánu zmínili. Herž dále popsal, jak byli Biden, Jake Sullivan, Victoria Nulandová a Anthony Blinken klíčovými spiklenci v nezákonném plánu poškodit spojence NATO, jen aby se dostali k Putinovi a Rusku. Biden již několik měsíců před tím po setkání s německým ministrem Scholzem prohlásil, že pokud Rusko napadne Ukrajinu, nebude žádný plynovod. Biden a jeho skandální přisluhovači samozřejmě věděli, že Rusko musí jednat, aby zabránilo dalším machinacím NATO na Ukrajině, jak jsme se dozvěděli z odhalení bývalé německé kancléřky Angely Merklové o tom, že minské dohody byly lest. Mluvíme o prvotřídních lhářích a zločincích. Vedle amerických vůdců vypadají nejhorší izraelští mafiáni neškodně jako Mickey Mouse. Kvůli těmto lidem náš svět vyletí do povětří. Biden, Zelensky, všichni zločinci z EU a dokonce i Putinův nepřítel v exilu ruský mafián Michail Borisovič Chodorkovský byli nyní viděni na zasedání Mnichovské bezpečnostní rady, kde předpovídali Putinův konec. Kdysi bychom si mysleli, že američtí prezidenti, vydavatelé New York Times a zabijáčtí gázlové vykupnutí z Ruska jako šikanující děti ze školního dvora budou podivnými souputníky. Ale tato Bidenova administrativa musí být tou nejskorumpovanější bandou od dob Al Caponeho a Lukyho Luciana. Jeden z mužů zapletených do aféry s notebookem Huntera Bidena, profesor Gal je nyní v okovech na rukou v kyperském vězení a čeká na vydání do USA, protože nebudete tomu věřit, je obchodníkem se zbraněmi. Luft pomáhal FBI a dalším agenturám s vysoce usvědčujícími fakty o Hunteru Bidenovi a nyní je na tom podobně jako Jeffrey Epstein nebo Julian Assange. Dá se říci, že ho mají na háku. Jo a kongresoví vyšetřovatelé se ptají, kdo zaplatil miliony dolarů za umění Huntera Bidena. Šílencí pokračuje a pokračuje a pokračuje. Skončím u toho, jak šéfové Evropského parlamentu blokovali veřejnou kontrolu Ursuly von der Leyenové kvůli zakázce s firmou Pfizer, s níž měla jasný prospěch. A její aféra s Pfizerem není jedinou starostí předsedkyně EU. Ukazuje se, že přislíbila další miliardu eur na rychlou obnovu Ukrajiny. Tedy pokud bude na Ukrajině ještě co obnovovat, až západní země a žoldáci donutí Rusy zemi vrátit do středověku, jen aby do ní nepustili NATO a laboratoře biologických zbraní. Mně se nyní zdá zřejmé, proč se liberální světový řád pustil do této zástupné války proti Rusku. Pokud se občané našich zemí někdy dozvědí, co jejich vůdci skutečně udělali, dojde k veřejnému linčování ve stylu Mussoliniho napříč kabalou NATO. Zapomeňte tedy na bulvár, ale pokud ho čtete, pamatujte, že pro pochopení zpráv musíte použít obrácenou logiku. Tvrdí-li Bílý dům, že jsme Nord Stream nevyhodili do povětří? Můžete se vsadit o poslední dolar, že ano. Zamyslete se nad našimi výsledky, myslím těmi americkými. Naši představitelé fungují jako velmi opilí římští senátoři a naše armáda funguje jako by Hannibal velel ozbrojeným silám všech zemí třetího světa. Dokonce máme úředníky, kteří přísahají, že Putin nemá žádné jaderné zbraně. Ne opravdu. Takhle jsme na tom zde v 21. století na pokej nového temného středověku. Teď tu mám CZ24 News. Thierry Maysan, Ukrajinský konflikt s ohledem na odpovědnost vládců. Pevní výročí vojenské konfrontace mezi Východem a Západem na Ukrajině bylo pro Západ příležitostí přesvědčit svůj lid, že stojí na správné straně dějin a že jeho vítězství je nevyhnutelné. Nic z toho není překvapivé. Je normální, že vlády o svých aktivitách komunikují, až na to, že v tomto případě jde o živé informace zamlčováním a komentáře jsou propagandou. Je to takový obrad skutečnosti, že si člověk říká, zda se dnes v Kijevě nedostali k moci poražení z druhé světové války. Ruská nezákonná, neospraveditelná a nevyprovokovaná válka, v uvozovkách samozřejmě. Všechny západní intervence tvrdí, že všichni odsuzujeme v uvozovkách nezákonnou, neospraveditelnou a nevyprovokovanou válku Ruska. To je věcně nesprávné. Ponechme stranou kvalifikaci neospraveditelná. Odkazuje na nezrovna morální postoj. Žádná válka není spravedlivá a každá je přiznáním nikoli viny, ale selhání. Proskoumejme kvalifikaci nevyprovokovaná. Podle ruské diplomacie problém začal americko-kanadskou operací v roce 2014 a svažením demokraticky zvoleného ukrajinského prezidenta Viktora Janukoviče, čímž byla porušena ukrajinská suverenita a tedy i charta OSN. Nelze popřít, že Washington se na této tzv. revoluci důstojnosti podílel. Tehdejší náměstkyně ministra zahraničí pro Evropu a Eurázii Viktoria Nulandová se postavila do čela pučistů. Podle čínské diplomacie, která právě zveřejnila dva dokumenty na toto téma, bychom se neměli zastavovat u této operace, ale vrátit se k oranžové revoluci z roku 2004, kterou rovněž zorganizovaly Spojené státy abychom viděli první porušení ukrajinské suverenity a charty OSN. Pokud se o ní Rusko nezmiňuje, je to zřejmě proto, že v ní také sehrálo určitou roli, což v roce 2014 neudělal. Západní veřejnost je natolik šokována snadností, s jakou Spojené státy manipulují s DAVem a svrhávají vlády, že si přestává uvědomovat závažnost těchto událostí. Od svržení Mohammada Mosadega v Iránu v roce 1953 až po svržení Sergeje Sarkisiana v Arménii v roce 2018 si zvykla na násilné změny režimů. Na tom, zda byli svržení vůdci dobří nebo špatní, by nemělo záležet. Nesnesitelné a nepřípustné je, že jejich svržení zorganizoval cizí stát, který svou akci maskoval za několik národních odpůrců. Jedná se o válečné zločiny, aniž by se jednalo o vojenskou intervenci. Fakta jsou neústupná. Válka na Ukrajině byla způsobena porušením ukrajinské suverenity v letech 2004 a 2014. Po těchto porušeních následovala osmiletá občanská válka. Válka není nezákonná ani podle mezinárodního práva. Charta OSN nezakazuje použití války. Rada bezpečnosti má dokonce možnost válku vyhlásit podle článků 39 až 51. Tentokrát je zvláštností to, že se staví proti stálým členům rady. Před příjezdem do Kieva se prezident Joe Biden snažil získat od Ruska ujištění, že nebude bombardovat jeho speciální vlak. Rusko spolu podepsalo minské dohody o ukončení občanské války. Protože se však nenarodilo včera, od počátku chápalo, že Západ nechce mír, ale válku. Proto nechalo minské dohody schválit rezolucí Rady bezpečnosti číslo 2202. K rezoluci připojila prohlášení prezidentů Francie, Ukrajiny a Ruska a německé kancelářky, v němž se zaručili za provádění těchto textů. Tito čtyři signatáři zavázali své země. Ukrajinský prezident Petro Porošenko v následujících dnech prohlásil, že nepřipadá v úvahu, aby se cokoliv vzdávalo, ale aby byli obyvatelé Donbasu potrestáni. Bývalá kancelářka Angela Merklová řekla listu Die Zeit, že chtěli pouze získat čas, aby na to mohlo vyzbrojit kievské úřady. Svůj výrok upřesnila v diskuzi s provokatérem, kterého považovala za bývalého prezidenta Porošenka. Bývalý prezident François Hollande v kievském deníku Independent potvrdil slova Angely Merklové. Zůstal tak Rusko, které 24. února 2022 v rámci své odpovědnosti za ochranu provedlo speciální vojenskou operaci. Tvrdit, že jeho zásah je nezákonný, je stejné jako tvrdit, že například zásah Francie během genocidy ve Rwandě byl také nezákonný a že masakr měl pokračovat. E-maily zvláštního poradce ruského prezidenta Vladimira Putina Vladislava Surkova které právě odhalila ukrajinská strana, tento postup jen potvrzují. V následujících letech Rusko pomáhalo republikám Donbasu. Byla to jeho reakce na vměšování Spojených států, které vyzbrojovali ukrajinské integrální nacionalisty. Válka již začala. Jejím výsledkem byl 20 000 mrtvých během 8 let. Západ a Rusko zasáhli pouze nepřímo. Je důležité si uvědomit, že před stíráním vyjednávání o míru se Angela Merklová a François Hollande dopustili nejhorší ze zločinů. Podle Norimberského tribunálu jsou totiž zločiny proti míru ještě závažnější než ty proti lidskosti. Nejsou příčinou toho či onoho masakru, ale války samotné. Proto předseda Dumy Vyacheslav Volodin vyzval ke svolání nového norimberského tribunálu, který by soudil Angelu Merklovou a François Hollande. Západní tisk tuto výzvu nesprostředkoval, což nám ukazuje propastný rozdíl mezi oběma pohledy na konflikt. V příkazu Mezinárodního soudního dvora ze dne 16. března 2022 se jako preventivní opatření uvádí, že Ruská federace musí okamžitě pozastavit vojenské operace, které zahájila 24. února 2022 na území Ukrajiny. Moskva nevyhověla, neboť se domnívala, že soudní dvůr byl dotázán na požadavek genocidy páchané Kijevem na vlastním obyvatelstvu a nikoli na vojenskou operaci na ochranu ukrajinského obyvatelstva. Valné schromáždění OSN zase přijalo několik rezolucí, z nichž poslední je A lomeno ES pomlčka 11 lomeno L7 z 23. února 23. Text znovu požaduje, aby Ruská federace okamžitě, zcela a bezpodmínečně stáhla všechny své vojenské síly z ukrajinského území v rámci mezinárodně uznaných hranic země a vyzývá k zastavení nepřátelských akcí. Ani jeden z těchto textů neprohlašuje ruskou intervenci za nezákonou. Nařizují nebo jen požadují, aby se ruská armáda stáhla. Ze 193 států se 141 domnívá, že by Rusko mělo svou intervenci zastavit. Některé z nich ji považují za nezákonou, ale většina z nich se domnívá, že již není nutná a způsobuje zbytečné utrpení. To vůbec není totéž. Státy mají jiný pohled na věc než právníci. Mezinárodní právo může sankcionovat pouze to, co existuje. Státy musí chránit své občany před vznikajícími konflikty dříve, než bude pozdě reagovat. Proto Kreml nevyhověl valnému schromáždění OSN. Nestáhl se z bojiště. Ve skutečnosti 8 let sledoval, jak NATO vyzbrojuje Ukrajinu a připravuje se na tuto válku. Ví, že Pentagon připravuje druhé kolo v Podněstří a musí před touto druhou operací chránit své obyvatelstvo. Stejně jako si vybralo datum svého zásahu na Ukrajině na základě informací naznačujících bezprostřední útok Kieva na Donbas, který byl potvrzen až později, tak se dnes rozhoduje osvobodit celé Novorosijsko, včetně Oděsy. To je sice právně nepřijatelné, dokud nebudou předloženy důkazy o západní lsti, ale z hlediska jeho odpovědnosti je to již nezbytné. Je zřejmé, že tyto dva způsoby uvažování neunikly pozornosti pozorovatelů. Posouzení, že ruská intervence již není nutná, je třeba odlišovat od podpory západu. Proto se na západních sankcích podílí pouze 39 ze 191 států, které na Ukrajinu posílají zbraně. Ukrajina je demokracie. V uvozovkách demokracie. Druhým poselstvím západních představitelů je, že Ukrajina je demokracie. Kromě toho, že toto slovo nemá žádný význam v době, kdy mizí střední vrstvy a rozdíly v příjmech jsou větší než kdykoliv v historii lidstva a vzdalují se rovnostářskému ideálu, je Ukrajina vším jiným jenom ne demokracií. Její ústava je jedinou rasistickou ústavou na světě. V jejím článku 16 se uvádí, že zachování genetického dědictví ukrajinského národa je povinností státu. Což je pasáž, kterou napsala Slava Štětková, vdova po ukrajinském nacistickém premiérovi. To je téma, které lidi rozčiluje. Při nejmenším od roku 1994 zastávají všechny vysoké funkce v ukrajinském státě totalitní nacionalisté nezaměňovat s nacionalisty. To jest lidé, kteří se hlásí k ideologii Dmitra Doncova a k dílu Stepana Bandery. Ve skutečnosti se tato ideologie postupem času radikalizovala. Za první světové války neměla stejný význam jako za druhé světové války. Nicméně Dmitr Doncov byl od roku 1942 jedním z konstruktérů konečného řešení židovské a cikánské otázky. Byl správcem orgánu třetí říše pověřeného vyvržděním milionu lidí kvůli jejich etnickému původu ústavu Reinharda Heydricha v Praze. Stepan Bandera byl vojenským vůdcem ukrajinských nacistů, velel četným pogromům a masakrům. V rozporu s tvrzením svých nástupců nebyl nikdy internován v koncentračním táboře, ale v domácím vězení na předměstí Berlína v sídle zprávy koncentračních táborů. Válku ukončil v čele ukrajinských vojsk pod přímým vedením Führera Adolfa Hitlera. Rok po zahájení ruské vojenské intervence jsou na Ukrajině všude vidět nacionalistické a nacistické symboly. Novinář Lev Golinkin, který se pustil do soupisu všech pomníků zločinců podílejících se na nacistických zločinech po celém světě, sestavil úžasný seznam těchto pomníků na Ukrajině. Podle něj jsou téměř všechny po převratu v roce 2014. Je tedy třeba přiznat, že orgány provádějící převrat se skutečně hlásí k integrálnímu nacionalismu, nikoli pouze k nacionalismu. A pro ty, kteří pochybují, že židovský prezident Zelenský oslavuje nacisty, před dvěma týdny udělil čestný titul Edelweiss desáté samostatné horské útočné brigádě v narážce na nacistickou první horskou divizi, která osvobodila v úvozovkách Kiev. Stalino, přechody přes Dněpr a Charkov. Jen málo západních osobností souhlasí se slovy prezidenta Vladimira Putina a jeho ministra zahraničí Sergeje Lavrova na toto téma. Izraelský premiér Naftali Bennett a jeho ministr obrany generál Benny Gantz však opakovaně prohlásili, že Ukrajina musí alespoň v tomto bodě vyhovět příkazů Moskvy. Kijev musí zničit všechny nacistické symboly, které vystavuje. Právě proto, že to Kijev odmítá, mu Izrael nedodá zbraně. Žádné izraelské zbraně nebudou předány nástupcům masových vrahů židů. Tento postoj se samozřejmě může změnit s koaliční vládou Benjamina Netanyahua, který je sám dědicem revizionistických sionistů Vladimira Jabotinského, kteří vytvořili alianci s integrálními nacionalisty proti Sovětům. Současná politika vlády Volodymira Zelenského je nepochopitelná. Na jedné straně fungují demokratické instituce, na druhé straně jsou všude oslavováni nejen integrální nacionalisté, ale zakázány jsou i opoziční politické strany a pravoslavná církev pod jurisdikcí Moskevského patriarchátu. Zničeny byly miliony knih, protože byly napsány nebo vytištěny v Rusku. Šest milionů Ukrajinců bylo prohlášeno za kolaboranty ruského okupanta a osobnosti, které je podporují, jsou vražděny. A nyní se podíváme na telegramový kanál Svět Michaila Onufrienka. Válka na cizí účet Washington opět ukázal, že základním principem jeho politiky je využívat jiné země k dosažení vlastních cílů. USA nutí evropské státy, aby financovali kijevský režim na úkor blahobytu vlastních občanů. Jak se však ukazuje, nesou tyto náklady mnohem méně než ostatní. Z hlediska výdajů na kijevský režim jsou spojené státy na 12. místě – s 0,37 setinami procenta HDP. To je 5,7 krát méně než v Polsku. Estonsko, Lotyšsko, Česká republika, Litva, Slovensko, Bulharsko, Malta, Norsko, Rumunsko a Kypr musí vydávat víc než Washington. Země EU navíc nesou další náklady kvůli protiruským sankcím, které jejich ekonomiky zasáhly jako bumerang. Celková výše podpory energetického sektoru v Evropě činila 570 miliard eur. Německo to stálo 7,2% HDP. Tím, že vedoucí představitelé Evropské unie nadále dodávají Kijevu zbraně, jednají proti národním zájmům na úkor evropských občanů. A teď se ještě podívejme na procenta HDP jednotlivých zemí. Polsku je to 2,1%, v Estonsku 1,64%, Lotyšsko 1,31%, my, tedy Česká republika, 1,08%, Litva 1,06%. No a pak jsou tu další a další, až se dostaneme ke zmíněným Spojeným státům a ty vydávají již zmíněných 0,37 setin procenta HDP. No nekupte to. A další na řadě je e SK. Příští český prezident Petr Pavel chce kvůli Ukrajině zrušit V4. Maďarský prezident reaguje. Je to politická nezralost? Maďarská prezidentka Katalin Novaková v pátek v Praze vyjádřila podporu spolupráci Vyšegrádské čtyřky, tedy V4. Po setkání s odstupujícím prezidentem Milošem Zemanem vyjádřila přesvědčení, že Česko, Maďarsko, Polsko a Slovensko by mohly v rámci V4 efektivněji spolupracovat v ekonomické oblasti, přičemž země spojují i historické vazby. S odkazem na přímý přenos společné tiskové konference prezidentů, který zveřejnil server i dnes, o tom informuje Taser. Jedná se o politickou nezralost? Zeman se rovněž vyslovil pro zachování formátu V4, vyzdvihl rozmanitost ve V4, kterou označil za obohacující, na rozdíl od ochuzující vynucené jednomyslnosti. Zároveň český prezident odsoudil pokusy některých nepříliš zralých politiků o rozbití V4. Maďarská prezidentka zdůraznila potřebu hovořit také o otázkách a problémech, na které mají země V4 rozdílné názory. Věřím, že i setkání s Petrem Pavlem nás přesvědčí o tom, že má cenu bojovat za zachování V4, dodala Nováková. S Pavlem, který 9. března převezme od Zemana prezidentství, se má setkat také v České metropoli. Pavel se ke spolupráci ve V4 vyjádřil skepticky. Pokud se nedokážeme shodnout na základních otázkách, jako je vztah k Rusku a pomoc Ukrajině, je otázkou, zda máme v takovém uskupení se trvávat, nebo zda existuje naděje na života schopnou změnu, řekl 27. února. Tyto jeho myšlenky a záměry mohou hrát dokážet pouze těm, kteří z generála Petra Pavla nemají dobrý pocit a tvrdí, že může být pro své voliče v budoucnu velkým zklamáním. Dlouholetý politik, expremiér a ex-prezident České republiky ho přirovnal k Zuzaně Čaputové. Pavel s ním má mnoho společného. Novaková a Zeman se shodli také v postoji k válce na Ukrajině, kterou odsoudili. Odsuzujeme agresi ruského Vladimíra Putina. Jsme zastánci Ukrajiny a její územní celistvosti, ujistila Novaková. Zeman zařadil Maďarsko mezi země, které by mohly být prostředníkem mezi Ruskem a Ukrajinou, jež podle něj čelí agresi ze strany svého většího souseda. Jen zdvořilostní jednání. Před setkáním s Novakovou Pavel uvedl, že jde především o neformální zdvořilostní návštěvu za účelem vzájemného poznání a navázání vztahů. Na tato setkání se podle něj nepřipravují žádné konkrétní linie otázek. A teď jenom třikrát krátce. Obrovský skandál se valí ministerstvem práce a sociálních věcí, kterému šéfuje Marian Jurečka od Černoprdelníků. Podle Mladé fronty dnes mělo dojít k rozkradení značného množství peněz určeného na děti, humanitární dávky nebo pro Ukrajince. Příslušný ředitel navíc podle novinářů nezasáhl ani po informacích od podřízených se slovy, že rozkradené peníze jsou jen zlomky toho, co systém ušetří. Prý už všude prověřuje policie a zabývá se i případem Ukrajinky, která dostala podporu, teď se něčeho podržte, 1,3 milionu od 11 úřadů práce a poslala je na Ukrajinu. Celá záležitost začala ve chvíli, kdy ministerstvo spustilo zcela robotický elektronický systém, který žádosti zpracovával a hodnotil bez lidského zásahu. Vysvětlení je prosté. U žadatelů z Ukrajiny není možné ověření, zda se zdržují na našem území nebo zda zde pracují. A přesto o dávku žádají. U výplaty příspěvku na dítě absolutně nefungují kontrolní mechanizmy. Některým lidem byla dávka vyplacena automaticky. Podle ředitele Tepkoše nové aplikace ušetřily přes 90 milionů korun a každý měsíc dalších 20 milionů na ukrajinských dávkách. To by mě fakt zajímalo. Nakolik nás ti Ukrajinci ve skutečnosti přijdou, když ty úspory jsou prý 90 milionů? Ale co? Ukrajinka ukradla jen 1 300 000, což bude nepochybně výjimka, protože ti ostatní sem přišli pracovat a obohatit tím naší společnost. Jen by bylo zajímavé zjistit, kdo dal všem těm pobíračům dávek školení, jak se v těch smrdutých vodách pohybovat že by nějaká neziskovka. Ale je také dost možné, že toho robota, co jí ty prachy přiděloval, napadli nějaký hekerští čukové a gekové zvrbětic. Když už jsem u těch robotů a hekrů, myslím, že je nejvyšší čas Jurečku resetovat, asi byl napaden nějakými viry. Ovšem, jak nám stále odborníci přisátí na ministerstvo zdravotnictví říkají, ty viry pomáhá likvidovat 10 v rychlém sledu následujících vakcín Pfizer. A pojďme dál, protože je tu už zase judinkovné. Znovu zavedení placení tzv. regulačních poplatků ve zdravotnictví je reálně na stole. Minister zdravotnictví Válek říká, chci zavést poplatky, lidé systém zneužívají. Téma se tak dostává znovu do veřejného prostoru zhruba 15 let od doby, kdy byly tyto poplatky zavedeny a 10 let od doby, kdy byly zrušeny. Podle válka to principiálně není špatná věc, nemají ale domyšlenou a řešení čeká od Národní ekonomické rady vlády. Tak jen pár reakcí z diskuzí na sítích. Jasně, jako vždy to nemá domyšlené a proto je to třeba co nejrychleji zavést. Další reakce. Jasně ty hajzle. Takže sebrat důchodcům tisícovku a navíc regulační poplatky. Když víš, že právě důchodci díky věku nejčastěji musí navštěvovat lékaře. A ještě vláčet zbytečně k praktikovi, který je pak pouze pošle k odborníkovi. A tam zaplatí znovu. A ještě jedna reakce. Tato vláda chce po důchodcích, aby byli generačně solidární. Proto zvedne nájmy, ceny léků, ceny v domovech důchodců, jídlo a energie sebere jim část valorizace a zavede poplatky ve zdravotnictví. Tak tomu se říká solidarita. A já si vždycky myslel, že solidarita je něco dobrovolného. A posuneme se ještě dál. Ministr Šalamoun tuším, že za Piráty říká, sáhnout na důchody samozřejmě se dá. Ale spoň na 55. schůzi poslanecké sněmovny 3. března 23 k úpravě valorizace důchodů ve stavu legislativní nouze to řekl. Nabízí se položit si otázku, že by soudruh Genose kameráde na slíbil už předem výsledek, tedy řeknu vám, to, to trvalo, než našel odvahu promluvit a říct to nahlas. Jen bych mu chtěl připomenout, že ono se dá šáhnout na cokoliv. Ale občas to bývá trestné a občas také za to člověk dostane přes hubu. Nezadržitelně se blíží konec dnešního monitoru, takže je tu poslední příspěvek. A ten je z i nadhled live. Fialová vláda se definitivně odkopala. Poslanecká sněmovna je v jednom varu a studená sprcha vládních návrhů změn zákonů prosazovaných v režimu legislativní nouze je ještě studenější, než by si voliči pěti koalice před volbama mysleli opozice je tentokrát agresivnější a konečně by se mohla odhodlat k přidání se k demonstracím namířeným proti zvůli této vlády. Zneužívání našeho právního systému vládnoucí garniturou dosahuje nového vrcholu. Protlačování naprosto destruktivních zákonů silou, a přes evidentní škodlivost pro většinu občanů v naprosto neomluvitelně vyhlášeném a pouze v krajních situacích použitelném režimu je ukázkou slabosti vlády Petra Fialy. Tady nejde jen o seniory a jejich důchody. Naši ministři pro nás připravují smrště dalších zákonů, které z nás udělají druhořadý národ. Připravili si proto půdu, a vytvořili podmínky, které jim nebudou překážkou ke schválení čehokoliv, co je napadne. A že to jsou unikátní nápady. Vláda ústy Petra Fiali vyslovila revizi vlastních předvolebních slibů. Abychom to upřesnili, zrušila vše, co slíbila, a slibuje to, kvůli čemu by ji nikdo nevolil. Což zcela logicky nabízí dotaz neměla by pro státu důvěry podat demisy. V podstatě přiznává, že situaci nezvládá a její sliby byly od počátku nereálné a vylhané. Pravdou zůstává skutečnost, za kterou lze považovat existenci vysokého množství voličů stran pěti koalice, neschopných od počátku rozeznat ideologii a lež, od možností dodržet třeba i jedno procento z toho, co kdokoliv z budoucí koalice slíbil. Těmto občanům nebyla podezřelá přeměna ODS z pravicové strany na takovou, které vyhovuje spolupráce s extrémní levicí, což jsou piráti, či ji nevadí bezhlavě ideologický a protiliberální extrémismus TOP 09. Zůstávají-li nadále lidé vytrvalými voliči pěti koalice – což je volbou Petra Pavla za prezidenta potvrzeno, je s podivem, že jsou ochotni ignorovat řadu kaus s kriminálním podkresem. Hluboček, dozimetr a další jména, pojmy a případy se postupně ztrácejí dodály. Co musí stávající fanoušky vlády přesvědčit o tom, že fandí skutečně špatnému a zákeřnému týmu? Pochopili bychom podporu vlády v otázce Ukrajiny od občanů majících v sobě určitou nenávist k Rusům. Z našeho pohledu může pramenit z několika důvodů vzpomínky na přítomnost Sovětů u nás, podlehnutí překrucování dějin či mediální manipulaci, osobní špatnou zkušenost a neschopnost vnímat okolnosti kolem vývoje na Ukrajině po roku 2014, Školní indoktrinace to vše může být důvodem k smýšlení vedoucímu k sousitu s Ukrajinci a k odporu vůči Rusku. Je však s podivem, kolik takových lidí neochotných zamišlení mezi námi žije. Ti nejsou loajální s touto vládou to musí být fanatici. Vždyť průvodním jevem nástupu Petra Fialy do úřadu premiéra je snižování životní úrovně růst cen šroubovaných vysokou inflací, válečné štvaní, blížící se hrozba vnucené mobilizace a zatažení do války, destrukce ekonomiky, amatérismus na většině ministerstev, cenzura, eurounijní i proamerické řitělezectví, arogance, vyřizování si účtu s oponenty a mnoho dalších atributů svědčících o naprosté degeneraci politiků. Normální člověk tak nemůže fialu podporovat a k Ukrajině a Rusko musí mít při nejmenším velmi zdrženlivý postoj. Tím spíše, že se vláda ve středu přiznala k předvolebnímu lhaní. Situace v České republice začíná být napnutá po všech stránkách zdaleka už nejde jen o ekonomickou likvidaci, o ukrajinizaci společnosti, váleční fanatismus. Tady se jedná o lidskou podstatu bytí, o existenci České republiky, naši národní hrdost a soudržnost. Fialová vláda je tou nejméně českou, která se tu za posledních 34 let vyskytnula. Jak dlouho chcete ještě poslouchat nýmandy ze Stékovky, či jejich většinu z obou komor parlamentu? Opravdu už ani neznáte svou vlastní cenu? Já si tady na závěr dovolím malou poznámku k voličům té tlupy, která dnes v České republice vládne. Ať mi nikdo nevykládá, že je obětí, že netušili, kam to všechno dospěje. Lidé, kteří volí skorumpované politiky, podvodníky, zloděje a zráce nejsou oběti, nýbrž spolupachatelé. No, co říci na závěr. Kdo bedlivě sledoval dění v parlamentu a zejména chování té rozvrzané pětikolky, co se tváří jako poslední Lamborghini, nechci laskavě dá nohy nahoru a odpočívá. Věru si to zaslouží a mě už jen zbývá říci, od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se s vámi do zítřka loučí ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou!